jak to kouká. A jak dlouho ti to? Nevím, 21 vteřin to je zatím. Nevím, jak dlouho může. Takhle hraju Bukovice. Řekni to na hlas. Řekni to na hlas. Takhle hraju bukovinský hasiči. Hele? No. Tak. Nezdá se ti, že to, že vás je nějak moc. Šimek. Šimunek! Pohodě! Šimunek! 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 Neboj, máme to natočený. Tak se na to musíš podívat znova. No a co? No já nevím. To nevadí, že tady je mobilu. Tak mi to pustíš, že půjde to nahoru, ne? To je Moniky mobil. Aha. To nevadí. Teď ne. Hovno! Zamávej! Hej! Dáte lečance na vysoko. To jo, no. Musíš mi když tak nic nehlasat. Tak jo. Nazdar! Zás na Facebook. To je Moniky, ale pošlu si to. No jo, bukovinská sekta. Jo. Takhle hrajou bukovinský hasiči. Jo. Teď jo, zamávej. Nazdar! Bude to na Facebooku. Já si to pošlu.